Tři zápasy nám zbývají do konce prvního turnaje. Nakonec se to natáhne k té 12., ale tak myslím si, že sobotní večer si to v podstatě zaslouží. Pojďme dál, není na co čekat. Máme před sebou další divokou kartu, kterou je pro tento večer Adam Dvořáček a favoritem zápasu je podle mnohých i podle kurzu Jakub Klauda. Jakub Klauda versus Adam Dvořáček. Další dvojice, která se v 90 kilogramech dávala na poslední chvíli dohromady. Klauda už se připravoval velmi dlouho. S MMA zkušenosti nemá, ale v thaiboxu je to opravdu síla. Velký, nohatý, rukatý, tvrdý thaiboxer, který je mistrem Evropy a více mistrem světa. Je to hozená rukavice, kterou zkusím zvednout, uvidím se, jak se s tím popasuju. Proti němu nastupuje kluk, který do téhle chvíle působil především v amatérském oktagonu. Je to vítěz jednoho z pohárů IFMA, 6 vítězství a uvidíme, jestli jeho MMA bude dostatečné na to, aby porazil tak zkušeného a tvrdého thaiboxera. Naskočil jsem na poslední chvíli, moc jsem to nezvažoval, prostě jsem si řekl, že to zkusím. Od projektu Octagon Underground očekávám, že se můžu ukázat v dobrém světle, že mě moc lidí nezná, jen v amatérech a snížit cíly s hodně zkušenějšími soupeři. Aký bude jeho výkon proti zkušenému Klaudovi? Jako Klauda je jeden z nejtěžších soupeřů v té váze, ale já nemám co ztratit a nebojím se ničeho. Zápas Davida s Goliášem, kde Klauda má tak trochu povinnost zvítězit, zatímco Dvořáček můžeme překvapit. Jakube, připrav se, určitě to nebude nic lehkého, nedám ti to zadarmo a buď 100% připravený a hlavně nepodceňuj. Myslím, že Kuba Klauda nemá tendenci podceňovat své soupeře. Je to celosvětově protřelý thaiboxer, už opravdu, nevím, jestli možná v Jižní Americe nebyl, ale projel všechny kontinenty. A všude předvádí fantastické zápasy. Je to trojnásobný amatérský mistr Evropy, IFMA, což je ta nejdůležitější organizace. Dvojnásobný vícemistr světa, také u IFMA, a třetí na světových hrách, což je vlastně taková olympiáda bojových sportů. Klaudu nechceš prostě potkat. To vůbec ne, on k nám i chodí na sparingy občas, berou se hodně s Patrikem Kinclem a naštěstí teda ne se mnou a rozhodně bych se nebál toho, že by v tom zápase nějak hodně lítal, že by ho soupeř dokázal naházet a v tom postoji je fakt ostrej. Má krásný přehled v kolenech, v loktech. Za mě jasný velký favorit. Další z těch zápasů, kde bych čekal, že to Dvořáček, který je nejmladším ze všech borců, a taky se to teda dozvěděl hodně pozdě, takže to Dvořáček zkusí vlastně až v tomhletom týdnu, prostě přes ty takedowny. On trénuje v primátu, byl dobrý v Muay Thai, měl tam hezkou bilanci, pak se dal na MMA, ještě tam nemá tolik odzápaseno. Ale samozřejmě Klauda daleko, daleko zkušenější a to, co je Kuba Klauda, příště musíme změřit rozpětí, protože podle mě má jedno z nejdelších. Já si myslím, že možná úplně nejdelší teda, no. No, on když jako se chce poškrábat na kotníku, tak se vlastně vůbec nemusí ohnout. Je to pořádný pavouk. Je to orangután. To opravdu ano. Není jednoduché mu taky na domácí půdě sehnat zápas, protože ne úplně každý s ním chce jít. To chápu. No a tady Adam Pitbull Dvořáček. Něco jako Matěj Hrkal, prostě to mládí, to má tak, že si jde zahrát PlayStation, akorát prostě to trošku víc kope, než jenom v tom joysticku. Tak. Mají trošku víc motivace a možná taková mladistvá nerozvážnost, nebo nevím, uvidíme, no. No, je to ale tvrdák, vydrží strašně moc, všichni, kdo s ním spárují a David Kozma mi vlastně včera, když jsme byli spolu ráno na snídani, tak říkal, ty vado, jako prostě tvrdý je nesmysl, vydrží, má takovou tu dravost, tu chuť. Když by to dokázal dostat do přestřelky, tak je možné cokoliv. A podle mě pro tyhle MMA zápasníky je to skvělá zkušenost, zase si zkusit zase něco jiného, atmosféra, předvíct se před lidma, ukázat se. Takže proč ne? A
navíc je fakt teda mladěnkej, takže má ještě všechno před sebou teprve. Je to, jak říkáš, rozdíl bezmála 10 let mezi těmito dvěma muži. Pomazání se mu moc nelíbí, ale možná ho bude potřebovat. Hlava pomazaná. Jakub Klauda je o dost starší, je tam 9letý rozdíl mezi nima, ale má zase obrovský zápasový zkušenosti. Dámy a pánové, čeká nás poslední dnešní zápas ve váze do 90 kg. Vítěz tohoto zápasu zkompletuje čtveřici postupujících. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 27 let, 196 cm, 90 kg na váze. Highlanders Trutnov pod trenérem Tomášem Matouškem a Radkem Horákem. 30 zápasů mezi amatéry, 25 vítězství a mezi profesionály 25 vítězství a pouze 5 porážek. Trojnásobný mistr Evropy a také dvojnásobný vícemistr světa organizace IFMA. V modrém rohu Jakub Klauda. Červený roh, 18 let, 188 cm, 90 kg, primáčím Praha pod trenérem Pavlem Bechtoldem a Markem Lončákem. V thajském boxu 7 zápasů, 6 vítězství a jediná porážka, z toho 3 KO mezi amatéry v MMA, jeden zápas, jedno vítězství. V červeném rohu Adam Pitbull Dvořáček. Borci, pojďte na střed. 3 kola po 3 minutách, pravidla jsme si řekli šatně, respektujte moje pokyny. Trenérům. Začínáme low kickem na přední nohu z obráceného gardu Dvořáčka. Ukopávat se ze střední a větší vzdálenosti, to by Klaudovi mělo sedět. To ten rozdíl rozpětí je obrovský teda. No. Hezky si tam připravoval Dvořáček. Takovýhle plavák, kdyby trefil. Ale Klauda si povolil, teď krásně uhnul. Ty dlouhé údery prostě vidí. Pokus o takedown. Ne. Klauda skvěle drží, jde vidět, že taky si vyplnil domácí úkoly, jakmile se dozvěděl, že v pyramidě bude. Tak, teď zkouší, že by zkoušel gilotinu? Ne, jenom si to držel. Žádná submise, jenom vlastně jeden pokus za celý večer. Jeden ten pokus o ram triangle na začátku večera. Malinko se divím, že ty kluci to nechtějí zkusit nějakou tu stand-up gilotinu nebo něco podobného. To by se v tom klinči dalo krásně chytnout. No, je fakt, že ti vlastně borci, kteří by to měli mít na ETS MMA, se nedostali moc často k tomu pletivu do té pozice, kde by ten krk mohli lovit. Dost často jsou buď menší, nebo
se zkrátka nedokáží dostat do těch pozic. Tady znovu ten pokus o toho hodit do prostoru, což je těžké proti komukoliv. Ale tak teď je tady že máš by? Ten pokus o Gilitoniu a byl z toho takedown. Ale je to ta pozice, kterou můžeme nechat libovolně dlouho, jestli by to dokázal Klauda dotáhnout, což se nestalo. Mně přišlo, že plácal. Ne, myslím si, že určitě ne, nebo neviděl jsem. Tak se mi to zdálo. Asi jo. By asi Kuba Klauda protestoval. Teď jsme viděli to pravidlo v akci, že když nasadíš v postoji vlastně submisi a bránící se strhne. Krásný zvedák od Kuby Klaudy. Jenom dokončí to pravidlo, bránící, borec strhne ten zápas na zem, tak útočník může pokračovat nasazené technice. Tohle je pokus o takedown, ale asi bude posouzený jako nedokončený. A Klauda vyhraje první kolo. Za mě to kolo vyhrál. By to nebyla nějaká extrémní nálož, ale kontroloval to. Tak, rozdíl tam nebyl extra velký, ale držel střed, byl tvrdší, aktivnější. Krásně pracuje předním zvedákem. Tady to bylo vidět. No, mám konečně radost, že i někdo zkouší nějakou techniku. Tady pokus o gilotinu. Škoda, že se tlačí hodně od něj, spíš by to měl zabalit, zalehnout ho a mít to co nejvíc natěsno. Tak to nevím, co jsem tam s tím plácnutím viděl teda. Tak už tady sedíme čtvrtou hodinku, viď? Asi to tím bude. Druhé kolo. Pěkně. Kuba Klauda tvrdě zasáhnul a sproluje. Teď trošku spory, jestli může vůbec trefovat na zemi nebo ne? Ne. Nemůže? Ne. Byl si toho vědom, tak se omlouval. Dobrá přední. Takovými drobnými krůčky Klauda získává ten zápas na svou stranu. Postupně je vidět, že se nikam nehrne, že nespěchá, má čas. A tak teď bude ten takedown přiznaný? Ne. Druhý pokus. Znovu ta gilotina. Ne, ale Klauda ji pustil. Věděl, že to asi nemá čistě nasazený. Pořáček se hodně vysiluje tady v těch kravatách a v neúspěšných pokusech o to dostat ten zápas na zem. Teď dostal dvě pěkný kolena a další. Klauda mu hezky bere vzduch, split s těmi údery na spodek. V rámci možnosti je Dvořáček maximálně vyrovnaný soupeř Klaudovi. Ale vypadá, že už toho má plný zuby. Ne. Tenhle takhle rozhodně nedokončí. Tvrdé lokty na tom pletivu. Tohle by takdown teď být měl, podle mého názoru. To je tam kontrola byla, na záda to jít nemohlo, ale... Dosti se samozřejmě ho můžou přiznat i bez toho, aniž by ho oznámil ringový. Tvrdá kombinace. A znovu pokus o ten single leg.
Dvořáček začíná být trošičku bezradný. Kuboj, takhle se děje, ty dlouhý údery, vždycky tam zakombinuje 2, 3 a minimálně ten druhý, třetí tam trefí. Je vidět, že už se docela projevuje únava u obou. Uvidíme, jak nastoupí do třetího kola. No, musíme připomenout, že samozřejmě i pro kluky to je nesmírně těžké, protože přeci jenom i oni byli vlastně zavření doma, nemohli trénovat v gymech, nemohli spárovat, takže i ty tři kola po třech minutách, které jsou normálně v tieboxu a v K1 a dají ti zabrat, tak teď speciálně, když jdete do toho třetího kola, tak už musíte být hodně unavení. Je to rozhodně náročný, kor tak na zápase, ty lidi jsou trošku víc ještě namotivovaný, takže polovina fyzy jde pryč jenom z té atmosféry, takže je těžký a nebyl ani pořádně prostor, kdy na to natrénovat. Skvělý výkon předvádějí všichni, kteří tady dnes jsou na Octagon Underground na prvním turnaji. Už příští týden v 8 hodin znovu turnaj, tentokrát ze Slovenska. Slovenská část 8 finálových zápasů ve třech váhových kategoriích 70, 80, 90. Teď ale třetí kolo Kuba Klauda. No a teďka čtvrtou krásnou přední za sebou. To je pinches. Který rád nechceš. Ne. Rozhodně prohrávat. No. Ale čuk. Je někdo doma? Hodně nízký takedown. To nedokončí. Ono se zdá, že ty přední přímky jsou jenom takový malý ťukance, ale on každý ten otřes něco způsobí a člověk nikdy neví, kdy ten další může být poslední. No a hlavně tě úplně rozhodí v jakéhokoliv útoku nebo pokusu o něj, samozřejmě pořád tě vyvádí z koncentrace, přemýšlíš nad tím zápase pořád, co budeš dělat, a to když ti někdo pinká pořád do hlavy, tak je to prostě hodně demotivující. A ty myšlenky z tebe vytřese doslova do písmene. Dvořáček už je zatavený, už je to hodně pomalek, ale dostává teď tvrdé lokty, bojuje o ten takedown, jako kdyby už jenom kvůli cti jej chtěl získat proti Klaudovi, ale je to úplně zbytečné asi. Tak. Měl by si počkat, víc si to natajmovat, běhat si kolem dokola, počkat si na ten správný moment, zaplout tam jedním úderem a pokusit se to líp hodit, rozhodně na lepší vzdálenost. Ale vidět, že už toho má opravdu plný zuby. 80 vteřin. Klaudovi stačí, aby si pohlídal závěr zápasu a on ještě tlačí. Další koleno, pěkný koleno. Zas ta gilotina. No, teď si to ale Klauda vzal na zem sám, takže rozhodčí celá správně ten pokus ukončil. Protože nemůžeš sám zkusit dostat zápas na zem. A po tom kolenu je Dvořáček otevřený, teče mu krev trochu do oka. By bylo škoda to vzdát, se ctí doboxovat ten zápas, je pro něj teď základní úkol, což ale bude hodně toho má plné zuby. Je už opravdu sotva stojí. Trefil dobrou zadní teď levou, ale už to nemá tu šťávu, která by Klaudu mohla přivést do problému. Ten jej zahazuje a našlápnu si tam na penaltu. To vypadá vždycky děsivě. To teda, teď mě zamrazilo. Samozřejmě jsou pravidla, ve kterých je to možné, třeba v Rizinu v Japonsku. Nebo ve Vanevsi, ano. Kam ty jsi mimochodem už měl téměř nakročeno. Tam jsem hrozně chtěl, ale nevyšlo to nikdy. No, tak zatrestuji ho si. Musel jsem vzít, co je. No, přesně. Jedno písmenko zazněl. Nebylo k zbytí. Místo očka, učko. Jednoznačné vítězství Jakuba Klaudy. Klobouk dolů před Dvořáčkem, v 18 letech předvedl možné maximum. Neměl moc času na přípravu. Společně s Tesařem vlastně nejméně ze všech bojovníků, ale i tak udělal asi své maximum. Ale tady vidíte, že Klauda byl na něj dnes večer moc. Tady vidíme zase ty pokusy o gilotinu, ale tady si to Kuba Klauda stáhnul sám, takže se zápas musel postavit zpátky do postoje.
celkem čistá práce od Kuby Klaudy, který si to postupně nabodoval a vlastně celý zápas si určoval tempo a vyhrával. Borci do středu. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí a čtvrtým postupujícím do dalšího kola ve váze do 90 kg se poměrem 3-0 na body stává Jakub Klauda. Tak gratulace, Kubo, samozřejmě i tobě. Říkali jsme, že máš asi nejdelší rozpětí paží v České republice, že to musíme změřit před příštím zápasem. Měřili ti to někdy? Nikdy mi to neměřili, ale myslím si, že Matěj Peňáz má trošičku ty ruce delší, tak uvidíme třeba. Možná uvidíme, možná se k sobě dostanete. V každém případě mladý Dvořáček 18-letý předvedla asi možné maximum. Jo, určitě já jsem rád, že ten zápas dal takhle na poslední chvíli. Díky němu jsem i mohl tady zápasit. A ty zkušené dobrý to bylo, já jsem poprý na své malé rukavice zápase, poprý v kleci. Takže na rozjezd asi dobrý soupeř, no. Jak velká změna to je mezi těma rukavicama pro tebe? Popravdě neschováte se na ten dvoják, takže to nejde využít, takže člověk fakt musí být furt v pohybu, což mě do teďka nešlo, tak teďka jsem se aspoň rozpohyboval. OK, budeme se na tebe těšit i příště. Ještě jednou gratuluju. Jakub Klauda, další postupující a my předáváme slovo Oliverovi a Milošovi. Tak přátelé, jdeme do finále. Poslední dva zápasy. Pavel Šach versus Leo Brichta v 80. To je to, co následuje teď. Vycházející hvězda oktagonu Leo Brichta. Co ty na něho říkáš, na jeho výkony? No, perfektní. Jako jeden z nejkunkatelnějších zápasníků vůbec možná, co takhle znám. Přesně tak, za mě úplně stejný názor. Mimochodem, Leo Brichta, většinou tady zápasníci jako přijdou do tady té nástupové zóny tak jako zápas předtím, než mají jít na to. Leo Brichta už tady asi půl hodiny. Chodí furt dokola, koncentrovaný maximálně, takže by to mohlo být zajímavá bitva teďka. Tak určitě, nevím, jestli z toho bych to poznal, ale vím, že jako to bude rozhodně bitva, že to nedá zadarmo, ale já jsem jako, že to nedá vůbec, myslím. Je podle tebe něco, čím by Pavel Šach mohl zaskočit Lea? Já jsem si omluvit, ale já úplně Pavla Šacha neznám, ale myslím si, že v postoji určitě není nic, čím by Leo Brichtu mohl překvapit. Uvidíme. Pak nás samozřejmě čeká velké finále dnešního večera. Tomáš Lesy proti Tadeášovi Růžičkovi. Vy tady s Tadeášem trénujete u Andreho Reinderse. Je to tak? No, jako netrénujeme spolu, trénuje tady jako u Andreho. Trénoval takedowny? Hele, trénoval, jako on už tady trénuje 2 roky, takže nějakou obranu proti takedownu trénuje, ale tak jako je tady vidět, že ty takedowny tomu úplně jako, zatím jsem neviděl nikdo, kdo by tady vyhrál převahu na takedowny, takže si myslím, že to Tomášovi v zápase asi nepomůže. Otázka je, jestli to Tomáš vůbec bude zkoušet, jestli se prostě nebude do té války chtít pustit čistě na nohu. No, myslím si, že to je jako jediná šance, jak ten zápas vyhrát. No a řekl si o něho taky docela nevybíravě. Tadeáš Růžičku, na kterého asi nikdo z té pyramidy nechtěl narazit, tak Tomáš takhle sebevědomě přímo rovnou do prvního kola? No tak celkově přišlo, že to bylo vyhecovaný, vyhypovaný, ale je to dobře, to lidi baví. A lidi to baví, bylo to vidět i na Stardownu, takže uvidíme, jak to dopadne. Poslední dvě bitvy dnešního večera Octagon Underground před námi, pojďme si je společně užít.